Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu český vidlák a vítejte u pokračování na naší zbrusunovou hru Tchoř Arnošt. Vítejte u pokračování tohohle návodu, pokud nevíte, jak projít nějakýma levlama, tak já jsem tu od toho, aby jsme to spolu prošli a zvládneme to všechno spolu. Takže dejte odběr pro více videí a nastavte si zvoneček, ať vám neunikne ani jedno další video. Já vás vítám u tohohle videa a my jdeme pokračovat dneska na 14. level. Tak, jdeme na to. Tak, máte tady 10 sírů, který musíte pozbírat. Takže pozor, jako první, máte kyselinu přímo nad hlavou. Jako první musíte jít dolů a rychle uhnout ve správný brásk. Jedna rána, druhá rána, bum. No, tak tchoř je z toho celý nesvůj, dívejte, jak kroutí ocáskem, no a musíte hezky sbírat síry, které tady zbyly. Tak, hezky půjdete nahoru, šup, jako ve výtahu, tak, teďka půjdete sem, protože pak už se tam vracet nebudete, takže hezky uděláte takhle, šup, no, ale pozor, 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 nezhazujte tady tenhle špalek, co je dole. Nesmíte ho takhle, možná takhle, ale nesmíte ho shodit dolů. To byste si zadělali na velký malér. Tak, vy musíte, pak by totiž tady ta kyselina, kterou teď musíte shodit. A nejprve se podívejte dolů. Ano, je to správně. Ta kyselina musí dopadnout sem. Tak, prásk a už je pryč. Takže teď to tady vyžerete, vypapáte všechny síry pomocí mezerníku a levého tlačítka. Ale to nad sebou nejeste. Teď musíte jít nahoru, tak a dívejte, uvolnilo se vám místo, počkáte, zežerete s mezerníkem a je to. Tak máte síry snězené a už jen zbývá do cíle, tak pozor, podívejte se pozorně, kam můžete jít. Tak, když půjdete semka, tak jste v bezpečí a nic se vám nestane, jo, vidíte tu trasu, po které, tak další trasa, která vás čeká, tak můžete jít sem. Tady je taky bezpečné místo, kam vy se můžete vydat. Tak, takže když ty myši tady s těma ušima lítajícíma vás tady napadají, tak teďka musíte chvíli počkat. Podívejte se opatrně, opatrně se musíte podívat. Tak, no a vyčkáte na správnou chvíli. Ale ta třetí myš, co je u toho exitu, tak ta je nejtěžší. Takže se vydejte spodní cestou. Jakmile to půjde, dívejte. Spodní cesta, honem, honem, honem a jsme v cíli, výborně, zatleskejte si, zvládli jste to, máte tady, zvládli jsme 14. level společně, výborně, tak a teď nás čeká 15. level, tak jdem na něj. Takže, máme tady kyselinu, kterou si můžete dát do baťušku teďka, dívejte. No a už máme ranec s baťuškem a už můžeme na výlet, haha, tak a teď pozor, teď musíte být velmi rychlí, zmáčknete mezerník a zdrháte dolů. Tak a rychle, prásk, to byla dělovka, že jsme se z toho zbláznili. Tak, pomocí mezerníku to zežerete. Tak a teď necháte popadat všechny špalky, co tady jsou. Tak, do baťušku si dáte kyselinu. Tak a zdrhnete pryč, rychle, prásk, to byla bomba. No to jsme nečekali. Tak a teďka hezky sežerete síry. Tak, mňam, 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 dobré ementály z Holandska. Jsou to holandské síry, takže jsou velmi dobré. A teďka uděláme atentát. On to vychytal. Jo, my jsme vybouchli. Co si děláš srandu? No tak to jsem nečekal. Hej, tak to ne, to jsem se lekl teda. Dámy a pánové, kluci a holky, to jsem se teda lekl. To jsem se teda lekl na moutě kutě, tohle jsem nečekal. Takže teď odpráskneme další a zrajte, bum. A to byla bomba. Tak, to jsem teda nečekal, že když ovlivníte tu trasu, tak ten s tím tlustým zadkem, s tou tlustou prdelí, ta krysa vlastně na vás zaútočí, takže dávejte si pozor. Teď sežerete tohle a pozor. Tak, ti jsou v pohodě, ale horší tenhle. Tenhle ten tlustoprd tady pořád sedí a musíte, co? Zhodit na něj špalky. Hop, jo, zabili jsme ho, práskla, vybuchl normálně, 1000 metrů, rozletěl se na všechny strany. Tak, jeho. A teď na něho hodíte další bombu. Tak, špalek. A je bomba, to je špalek. A teď. Prásk, to byla rána. To bylo perfektní. Bomba jako z děla. Tak se to dělá u nás v Tchořovicích. Víte, tady tenhle Tchoř pochází ze Tchořovic.
a ve Tchořovicích mají různé praktiky, jak si poradit. Tak, tady vidíte kyselinu, kterou zase budete muset použít k odpálení, ale nejprve půjdete dolů. Tady dole posbíráte síry. Tak, a už máme všechny síry posbírané a už můžeme jít směřovat k cíli. Ale teď nás čeká ještě jedna velká exploze a běžte směrem dolů, je to nejistější cesta. Hup a prásk, bum, jako zděla, rána zděla. Tak, a je to volno, jo, zatleskejme si, výborně, zvládli jste i tenhle level. Ale teď nás čeká 16. level, tak jdeme na něj, nebudem to prodlužovat. Tak, máme pozbírat 37 sírů a máme tady nějaký nápis. A tady je kyselina, pozor, pozor, tak budeme se zajímat nejprve o kyselinu. Pravděpodobně, tu kyselinu musíme hodit určitě sem. Takže, co budete dělat? Budete posouvat kyselinu, dokud to půjde, a pak ji shodíte a ona udělá bum, jako takhle. A teďka to udělá prásk a buf, a je to pryč. A síry můžeme spapat, hezký je metály, výborný, krásný, krásný, zralý síry, plesnivý síry, všechny druhy tady jsou. No, takže teďka půjdete zase sem. A teď nás čeká, pozor, pozor, dívejte, to je třaskající kyselina. A je tady doopravdy hodně levelů. Tak, ještě tady máme síry, které pozbíráme a to je všechno. To dáme, bez tak je tam napsaný, to dáme. Tak tady je cíl. Podívejte se dolů, tady nic jiného už není. Tak, začneme hezky zleva doprava. Takže, začínáme tady u té bláznivé myši, která má ty lítající uši. Tak, budeme jí říkat ucholítal. Tak, a teď ji musíme hezky přelstít, takže běžte za ní. Přímo za ní a je to tam, je to v suchu, první krabice hotová, vyřešena, tady máme další. Pozor, pozor, co s tím budeme dělat? Není nikde žádný jiný přístup, co budeme dělat? No, musíme někde vzít nějakou aha, tady to odpálíme, tak. Takže musíme sem, tady to teda no, my jsme bouchli, jejdavané, já jsem se lekl, tak to jdem vyřešit jako první. Protože já jsem se strašně lekl a náš tchoř vybouchl, tady ten tlustoprt nás zabil, takže honem odpal, ne. Tady máme problém, tady to už není sranda. Dámy a pánové, kluci a holky, to už není sranda. Tady tenhle ten tlustomyšík s tlustým zadkem je velmi nebezpečný a chce nás zabít, musíte to odpálit, co nejvíc to jde. Tak a já to neumím, mě to moc nejde. Odpal to, nefunguje to. Co budeme dělat? Jo, tady je v baťušku, kyselina v baťušku. No jo, počkat, ale k čemu nám to teda? K čemu to je? Tak teď teda nevím. Nejde to odpálit, musíme z vrchu. Ne, taky to nejde, pryč, zdrhej. Tak, takže vezmeme tady tuhle teda kyselinu. Hop, do baťušku. No, jako jinak bych to neviděl, protože... Ale ne, my to musíme odpálit tady, to není dobrý, já myslel, že to použijeme na odpálení tady těchto, a možná jo, ale možná taky ne, tohle už se mně nelíbí, neodpálili jsme náhodou ty první, neodpálili, no tak tenhle level bude teda voříšek, tak s tímhle můžete, ale pozor, když odpálíte tohle, no, Ne. Jak se dostanete potom sem? No, přece kyselinou. Ale jak odpálíte potom tady tohle, mě řekněte. Jak odpálíte tady ty dva kousky malý? No, tak to teda nevím. Když to uděláme takhle, tak, to jsme teda udělali. Jo, to máme. To máme. No jo, jenže nám teďka zbývají ještě dvě věci. Tak tady je jedno odpálení. Ale jak se dostat krucinál sem? Tohle už není hračka. Tohle už není sranda. Já vím, teďka nemáme úplně dělat tady tohle, ale na přemýšlení nám to neuškodí. Podíváme se, jestli tu náhodou není ještě nějaká kyselina, ale pozor, není. No a teď jsme si to už podělali. Protože ta kyselina už spadne sem. Tak, tenhle level bude trošku nadíl, ale nebojte, my na to přijdeme. No,
ale určitě to souvisí nějak s tím odpálením. S tím odpálením tady, které je. No, a nás zabil. Ta myš nás zabila. Tak já už teda nevím. Ale víte co, jdeme to zkusit. Jdeme to zkusit, riskneme to, takže kyselina půjde sem. Tak, když kyselina půjde sem, co se potom stane? Tak, suneme, náš tchoř pracuje velmi usilovně, pracuje pilně. A dívejte, práskne to. A co teď? No, nic se nestalo, takže to není to řešení, pozor. Vy opravdu musíte odpálit až tady tohle. No, jenže tady ta myš je tak strašně rychlá, že to se nedá. Já bych to udělal úplně jako první úkol. Ale oni říkají, že s mezerníkem se to má použít. Co když to je myši teď? Aha, pozor, pozor, pozor. Ta myš nás už nezabije. Odpal to. Jo! Perfektní, takže s mezerníkem se nám to podařilo konečně. Výborně, takže musíte to vyžerat celý a ta myš vás nezabije. Tak, tím pádem je to vyřešený a tím pádem už víme jak na celý level. Takže jdeme hezky vesele do toho. Takže začneme začátkem, kam musíte shodit kyselinu. Tak, kyselina spadne sem, dolů, celý to musíte sníst. Tak, udějte jí tady prostor kyselině, tak, shodíte ji dolů a prásk a můžete to hezky pozbírat. Tak, to je první úkol, tak, to je první level, který vlastně můžete zvládnout, tak. Pak je tady další úkol, sežrat nenápadné lítající myši s ušima síry, tak, to je další úkol, splněn. Teď nás čeká ještě další, to jsme zvládli, odpálili jsme to. A tím pádem jsme to taky zebrali a vyřešili a teď už nám zbývají jenom tady s tou kyselinou, nebezpečné hrátky s bombou. Tak, to máme a teď to odpálíme hezky. Ano. A utíkej, bum, tchoři. To byla tchoří bomba. Teď zeberete tady tyhle ty poslední síry a hurá do cíle, výborně, tak jsme to přeci jenom zvládli. Zatleskejte si, 16. level je za námi, no a před námi je už level 17, ale ten zvládneme a budeme dělat až v příštím pokračováním dílu, takže nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video, to by byla škoda, nastavte si zvoneček a dejte samozřejmě like. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, tohle je ode mě všechno pro dnešek a já se s váma loučím, mějte se krásně, ať se vám daří, krásný víkend a český vidlák vás zdraví, ahoj!